Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Morávek. Pan Tomáš Morávek je vystudovaný psycholog, ale věnuje se hlavně, dá se říct, psychoterapii, psychologii, ale co mě zaujalo a proč jsem si říkal, že budete určitě zajímavý host, že hodně pracujete taky s klientelou, zejména, který dělají problémy peníze, nebo kde určitým problémem jejich jaksi psychický nevyváženosti nebo nějakých problémů jsou peníze, a to jenom dva problémy, buď je nemají, nebo jich mají hodně. Takhle, ten první problém zná hodně lidí, ten druhý míň, a řada z těch, co mají problém s tím, že nemají peníze, si neumějí představit, že někdo, kdo má peníze, s tím může mít problém. No to ano, to já jo. Jsem si taky nikdy nepředstavoval, že bych to řešil s tolika lidma, že no, mají problém s penězma. A skutečně, jako přijde, on se vám tam zhroutí, že má moc prachu. Tak ne, že by to bylo tak, jako že by mi tam klepali davy boháčů, ne, no že mají problémy, ale... Ne, ne, že třeba přijde a brečí a říká další miliony. Zas mi přišli včera na účet. On je to tak, že ono se to komplikuje jako nepřímo, že ne jako, že tím, že jim přijde milion, ale když třeba nevědí, jak s nima zacházet nějak tak smysluplně. Tak ono se říká, že jo, že štěstí to nepřinese člověku. Tak já jsem se taky k tomu poprvé dostal, když nějaký pán mi říkal, že vlastně by měl být šťastný, ale není. Není. Aha. Že jako má konečně všechno, mám peníze, auto, ale nějak, že se mu nedostavuje pocit spokojenosti. Spokojenosti. No a dobře, ale tak na druhou stranu... Ta problematika toho, když lidi peníze nemají, tu nějak všichni chápeme, protože často to je proto, že by měli nějaký přání, iluze, nezdá se to tak zas náročný, ale nemůžou se ho dobrat. No ale ten bohatý, tak z čeho to tam vzniká? No to oni právě taky nechápou, protože vlastně je to závidění hodný, že jo? To je to, co oni třeba budujou dlouho, nebo to, o čem sněj a najednou jsou sami říkají... překvapený? No. Jo? Bych řekl, že to překvapení asi je to nejčastější, co je překvapení a zklamání, co je sem přivede, nebo ke mně přivede. No dobře, a jaký jsou takové hranice toho teda, kdybychom to brali finančně? Jo, jo. Tak jako první... kolik je moc, jo? Nebo... No kolik je moc, nebo tak vůbec. Tak nejdůležitější je mít práci, že jo? Vůbec. Nejhorší je, když se někdo trápí, protože je nezaměstnaný, tak ho chápu. To je neštěstí. A když má práci, tak pak chce mít lepší plat, že jo? Tak od kdy třeba je takový plat, kdy máte vypozorováno, že už jsou ty lidi spokojení? Jo. No tak já myslím 2 až 3 násobek třeba průměrný. Průměrnýho platu. No. Takže když má třeba 40 tisíc, tak je spokojený. No tak aby nebyl, že jo? No. Když má 2násobek průměrný. No. Když má 3násobek, tak je asi ještě 2x víc spokojený, než ten, co má ten 2násobek. Tak a takhle to nějakým způsobem jako jde dopředu, ale pak nějak třeba, když už vydělávají mnohem víc, tak se to nějak tak jako ta přímá úměra zastaví. Zastaví. Že jako už nejsou jako spokojený do nekonečna. No protože ale... to by vlastně skákal celý den štěstím. Tak. A... To bychom poznali na ulici. A říkali bychom jim klokani asi. On taky nejvíce to projeví, aspoň co oni říkají, když se pak musí seznamovat s někým. Že když jsou bohatý a hledají si partnera nebo partnerku. A co je za problém? No, tak to je zase... Tak partnerky se objevují sami asi a partneři. Tak on je to zase ten trošku paradox, zase to překvapení do jistý míry, nebo pro mě bylo, že vlastně o tom jsme tak trochu vždycky snili, jako mít že jo, někoho zabezpečeného, nebo je to do svým způsobem atraktivní, ale jim to komplikuje život, protože nevědí, jestli se seznam, jestli se... Třeba ten protišek chce seznámit s nima, nebo... A nebo jestli chodí s běžným účtem. No, tak. Co je pro ní zajímavý, nebo pro něj. To myslím není jenom... A lišej se nějak bohatý muži a bohatý ženy třeba? No v tomhle mě překvapilo, že ty ženy s tím mají jako o něco ještě větší problém. To znamená, že skoro, když je žena bohatá nebo bohatší, dobře zabezpečená, tak má ještě větší problém sehnat partnera, protože říkají, potřebuji někoho na úrovni, abych nějak jako
trávila ten čas podobně, abych jezdila třeba na podobný dovolený, jako jsem zvyklá. A tam už jsou zase ty partneři, kteří taky vydělávají něco a ty chtějí třeba zase mnohem mladší partnerky, no, a tak je takový tak jako divnej mix. Chudšího. A to se jim zase úplně nechce, mít chudšího. Jo, tak to je těžký potom. No, ona chce mít muže na úrovni, no ale... Tak, má... takže skvělý je, jako kdyby oni jako chtěli, aby se tak vytvořil jako mix ideální. Mix? Že by byl jako slušnej, zabezpečený, vyšší než oni. Vyšší než oni chtějí, jo? No, to chtějí skoro vždycky. Chuděrky. Oni potřebují, aby byl vyšší. Když no, už tak... má ty prachy, tak aby on byl vyšší. Aspoň. Když už má hodně peněz, tak nemusí být právě vyšší. To už, to se jim odpustí už. To se odpustí, on to dožene. To dožene. No ale dobře, a teďko jsou lidi, kteří nemají peníze, nejenom zbohatnou. Taky jste měl někdy takový případ? A je... Většinou třeba jako, ne, že by něco vyhráli, ale že se jim úspěšně začalo dařit. Bylo to poměrně rychlý. No. A ne, ten největší šok říkají proto jejich okolí. Že nejtěžší je udržet si ty svoje starý známé přátelé. Ty vztahy, jo. To bych řekl, že, no tak ono to s nima něco dělá, s těma kamarádama. Možná, nevím, jestli je to jako přímá závist, nebo potom taky nestíhají s nima trávit ten čas tak jako dřív. A pak se nějak jako různě odpojujou a zjistí, že tím hlavním problémem je vlastně samota. Samota? Zůstanou sami s těma brachama. Tak nechci úplně jak zjednodušovat, jako ale jasně, no, je to, bývá to tak, to znamená pak jakoby takový pocit, třeba provází pocit prázdnoty nebo podobně. No dobře, ale tak na druhou stranu vidíte pořád a všude se to jaksi dává najevo, že má tolik peněz, že může cestovat, hrát golf, jezdit na dovolenou, já nevím co všecko, tak jaká samota? No právě, no, to oni všechno jako využijou do syta, no. Přiletějí třeba z toho golfu, a říkají furt nic. Jak furt nic? No jako furt se to štěstí nedostavilo. Jo takhle. Jako utrácím, ale utrácím, to co to jde a furt nic. Tak. Jakože necítí se šťastný. No ale ono taky asi záleží, jestli umí vůbec se cítit šťastný, nebo jestli má tu schopnost, ne? Jestli spoustu jako krát, oni taky hodně častokrát nepřijdou k těm penězům samo sebou, že musí si to vypracovat a ano. Když jsou to tak trochu workoholici, tak oni jsou pak takový jako... Vyhozený. No, vyhořelý. Jo? A třeba měl jste už někoho mladýho vyhořelýho? Myslíte třeba pod 30? No, může to až pod 40 jenom třeba. No, pod 40 mladý. Tak ty čtyřicátníci už začínají, tak jako... Jo, tam no, už. Tam už, jo, po těch 30 ani to nepamatuju. Jsou ještě no, takový... No, po 30, jako... ale no tak no, ještě, aby byl vyhořelej po 30, co tva chytil. No, právě. To není pravda, jsem vyhořelej, mám 28. No. V loni jsem čapnul, ale to jsem zase vyhořelej. Tak. Oni ty... No, tak, a co byste poradil teda jako psycholog na to, kdybych měl hodně peněz, co bych měl dělat, abych byl šťastný? No, já jsem tušel, že se budete ptát, co bych poradil. Já jim vždycky říkám, že... A oni to vědí, že jako naštěstí neradíme. Ne, tak dobře, tak oni, kdybych už u vás byl na návštěvě, jo. Tak co by, o čem bychom mluvili? No, je to tak, nebo aby to neznělo... Takhle, já bych vám mohl říct, že mě možná trápí tenhle problém, že nemám štěstí a ještě mám ten problém, že žena je vyšší než já. Jak se z toho dostat? Většinou, tak to nevím jak u vás třeba, ale většinou se jako pracujeme s tím, co ten člověk doopravdy chce a do čeho ty peníze chce dát. No ne, a když mám ženu vyšší než já, tak je do toho mám na peníze, nebo jako, kdyby mě to trápilo, tak, no, tak co byste mi poradil? Tak jestli je přípustná nějaká třeba alternativa nebo změna. Vy takhle byste poradil. No. Jako kdybyste byl s tím nespokojen. Asi, no. Protože já pak řeknu, a to mám od doktora, co dělá. Zavolej si Morávkovi, já se léčím. Vy musíte zachovat určitou
důvěrnost taky v rámci takových pacientů, že jo? Nebo takových případů? Je to základ práce. Základ práce. A přibývá jich nebo jejich dost? Já kdybych řekl, že naštěstí přibývá, tak to zní jako divně, ano. Ale tak bohužel jako obecně jich přibývá. Tak jednak lidi jsou víc nemocný, myslím jako psychicky, a jednak jako víc si našli cestu takhle k těm lidem, kteří jim dokážou pomoct. Kteří dokážou pomoct. No to je asi nějak způsobený tím, jaký je ten jako velký tlak na ten výkon a jak pořád ty lidi vlastně musí jít dopředu a jak je málo prostoru pro, nevím, nějakou normální relaxaci, normální vztahy. Relaxace, no to jsem se právě chtěl zeptat, a jakou takovou normální relaxaci byste tak zhruba doporučoval, abych nebyl pod tlakem kvůli výkonu? No to úplně nejzákladnější, nepracovat a bejt se svýma nejbližšíma. Tomáš Morávek! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek, a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.